Niku, vítej na Kladně. Co očekáváš od tohohle nového angažma? Tak očekávám od toho asi, že bychom měli dostat zpátky Kladno do extraligy a že by to mělo posunout nějak hokejově i mě. No. Zatím si tady strávil nějak tu letní přípravu, tak jak zatím se ti tady líbí a celkově co ta příprava? Tak já vlastně nastoupil po měsíci, co kluci už trénovali tady, jsem trénoval s kondičním trenérem v Chomutově a musím říct, že za tu dobu, já jsem vlastně, co jsem vystřídal nějaký ty kluby, tak asi jeden z nejlepších kondičních trenérů, který jsem jakoby zažil a co se týče té přípravy a tak, takže zatím jsem spokojený maximálně a uvidíme, co pak na ledě. No. Ty máš za sebou hodně vydařený sezóny, kdy jsi měl v podstatě průměr bod na zápas, tak asi se bude to očekávat od tebe i tady, tak cítíš na sebe třeba trochu tlak? No tak já většinou tlak jakoby tak vyvím na sebe hodně sám, občas to je problém pro mě a jinak samozřejmě jsem přišel jako posila, takže bych měl určitě něco předvádět na ledě, tak doufám, že se bude dařit, jako se dařilo předtím. No. Tvůj tchán je známý hokejový trenér Vladimír Kýhos, radil ti třeba on nějak, když jsi se rozhodoval kam jít dál? No, tak samozřejmě jsme se o hokeji bavili, předtím, co jsem měl nějaký ty nabídky, jak jsem to všechno diskutoval s ním a pro mě byla prostě jakoby varianta hlavně, abych byl blízko domova, no, to, a jako samozřejmě jsme se o tom spolu bavili, ale že by mi nějak řekl, hele, tam jdi, tak to vůbec, no. Já bych ti rád jménem klubu pogratuloval, protože nedávno jsi se stal tatínkem, tak představ nám svého potomka. Já moc děkuju. No, narodila se mi dcera, teď vlastně v sobotu, Malvína. Takže to bylo takový prostě asi, já nevím, jak bych to řekl, no, každý si to musí asi podle mě zažít, jakoby ty pocity a to je něco neskutečného a dá se říct, že doteď jsem myslel asi jenom na hokej a momentálně mám hlavu úplně někde jinde, no, takže jako těším se, dneska bych měl jít pro ně do porodnice, tak už snad budou doma a uvidíme, jak se vyspím a jak to bude probíhat. Chtěl jsi to oslavit ve víru těch příprav hokejových? No, měl jsem náročný víkend docela a ještě naštěstí jsem včera dostal volno, takže včera jsem se mohl ještě vyspat. Ale jako ještě nějaký, ještě to dojíždí dneska trošku, ale dobrý.